Dobrý deň, spoločnosť Zoner dnes v Brne predstavila najnovšiu aktualizáciu softvéru Zoner Photo Studio X. Na podrobnosti a novinky sme sa spýtali produktového manažéra firmy Zoner. Tak teďka sme videli vlastne predstavení naší štvrtoční práce na Zoner Photo Studio X. Tohle to už je čtvrtý update vlastne od vydání Zoner Photo Studio X. A videli sme v ňom pokračování novinek, ktoré sme započali v posledních těch aktualizacích a dovršili jsme v podstatě celé kolečko, uzavřeli to workflow v modulu Vyvolat. Tam přibyl tedy retušovací štětec a po přechodovém filtru, štětcových filtrech, retušování vlastně uzavřelo celé to workflow a uživatel v Zoner Photo Studio v modulu Vyvolat nedestruktivně může obsáhnout celou práci. Tady od úpravy základní expozice přes lokální úpravy až po retuš. V kombinaci vlastně s podporou přítlaku pera tabletu je tady tenhle ten nástroj jeden z nejsilnějších vlastně na trhu. Bez problému se vyrovná a v mnoha ohledech i překoná nástroje vlastně přímé konkurence, jako je Adobe Lightroom nebo Capture One. Protože přítlak v kombinaci s možností nastavení hustoty, velikosti toho štětce i rozmazání je vlastně naprosto unikátní a nemá v tomto období. Jediný, kdo to vlastně umožňuje, je Photoshop, ale to je zase úplně jiná filozofie práce, destruktivní práce a tak dále. Takže tohle je vlastně stěžejní novinkou a vlastně uzavírá to, kam modul Vyvolat směřuje. Není to rozhodně tak, že bychom tam neměli co dál dělat. Máme spousty nápadů a určitě můžu prozradit, že hnedka další nášup bude před Vánoci. A další z novinek byla v editoru. Tento update obecně byl hodně o editaci fotografií a vždycky máme nějaké takové společné téma a teďka vlastně šlo o vrstvy úprav z konkurence třeba známé jako adjustment layers. Jde jednoduše o filtry, které je možné aplikovat jako vrstvu a podobně jako s vrstvou s nimi nakládat, tedy můžu zpětně se vrátit do jejich parametrů, upravit je, i když udělám další tři kroky potom. Stejně tak můžu je maskovat, což je hlavní vlastně výhodou tohoto řešení. Takže vlastně já pokud udělám například vrstvu úprav křivky, tak můžu s tou křivkou pohnout, dát na ní masku, udělat z ní gradient, začít do ní ještě čmrkat štětcem a vytvořit z toho perfektní vlastně úpravu, která je nedestruktivní, tedy můžu se k ní později vrátit, můžu ji uložit v formátu ZPS a tak dále. Je to vlastně evoluce toho našeho modulu Editor, který podobně jako Vyvolat se zaměřuje na to fotografické workflow, tak Editor rozvazuje naopak práce tomu uživateli, ale zase na druhou stranu vyžaduje od něho pečlivou znalost těch postupů, ale umožňuje zase na druhou stranu postupy, které těžko jinde uděláte. Takže tohle je vlastně modul Editor a další novinkou v modulu Vytvořit a to je možnost střihu videa. My jsme, tuším, že to byla poslední verze, vlastně druhý kvartál, tak jsme měli oříznutí videa, což bylo poměrně jednoduché vzít si klip a říct mu tady začátek, tady konec. V tomhle updateu je možné do skládání videa z timelapse, které už bylo v předchozích verzí, možné vložit také klip video, ten rozříznout, rozdělit na dva klipy, na vícero klipů, nastavit konečné i začáteční body a sestříhat tak jednoduché video. Je to náš vstup na to pole toho střihu videa a sami uvidíme, kam nás to vlastně odvane, jak budou uživatelé reagovat na tyhle změny, jak se jim to bude líbit, jestli po nás budou mít nějaké požadavky a tak dále. Tohle to víceméně ilustruje i to, kam jsme se posunuli od nástupu toho předplatného, protože si může uživatel nejenom všimnout, ale klidně i zkontrolovat,
jak jsme postupovali v těch posledních 4 měsících. Že jsme opravdu vlastně uvedli s novou verzí vrstvy. Ty vrstvy se lépe ovládají od té doby. Ty vrstvy dneska je možné mít také nedestruktivní, tady ty vrstvy úprav. Ve vyvolat, jak jsem říkal, tu posloupnost vlastně těch dalších lokálních destruktivních úprav, až jsme se dostali k tomu, k těm retuším. Je vidět, že prostě se snažíme rychle vydávat ty funkce a snažíme se poslouchat, co nám uživatelé o nich říkají, jestli se jim to líbí, jestli se jim to nelíbí, kam by to chtěli profilovat a tak dále. Takže to nám dává mnohem větší flexibilitu v tom splnit jejich požadavky a zároveň se můžeme zaměřit také na funkce, které třeba na první pohled nemusí tak úžasně vypadat na videu, na videoprezentaci, ale na druhou stranu je ocení naprosto každý, kdo upravuje fotografie den za dnem. Ukazovali jsme si tady taky spoustu oprav chyb a dalších drobných vylepšení, párové nástroje na klávesi Alt, Control a podobně lépe reagují. Takže těch vylepšení je celá řada a zároveň se ohlížíme také do budoucna. Microsoft plánuje vlastně další velkou aktualizaci Windows, ve které má přivít s updatem OneDrive, respektive toho API za ním, které umožní i konkurentům, jako je Google Drive a Dropbox a ostatní, udělat podporu online-only souborů, tak aby uživatel nemusel mít nějakou webovou aplikaci nebo speciální aplikaci, aby to prostě viděl jednoduše v tom průzkumníku. A na tohle my jsme už teďka připraveni a hodláme to dál rozšiřovat tak, aby uživatelé měli k těm moderním funkcím operačního systému přístup hnedka z první ruky.